Opakování čtvercová síť, cvičení dvě, přečteme si zadání. Podle zadání kreslete do sešitu. Co budeme kreslit? Načrtněte do sešitu jednoduchou čtvercovou síť. Strany čtvercové sítě popište číslicemi a velkými tiskacími písmeny. Jeden ze čtverců vybarvěte a po čtvercovou síť popište pole, které jste vybarvili. Například A1. Hodně instrukcí, takže musím postupně. Načrtněte. To znamená, že nemusím používat pravítko, mohu pracovat od ruky jednoduchou čtvercovou síť. Ale když to pravítko budeme používat, nebo budete používat, bude to trošku hezčí a přehlednější. Já také budu používat tyto Takové přímé čáry, jako kdybych je rýsoval podle pravítka. Takže nejdříve si vymezím, kde budu mít čtvercovou síť. No a teďka si to rozdělím na sloupce, tak tady takhle to udělám. Tak, a tady to taky rozdělím na tři. Tak, tady ještě to není dodělané. Pěkně. Tak a takhle to rozdělím a tohle jenom na dvě části, na dva řádky. Tak, načrtnutá jednoduchá čtvercová síť. Nyní strany čtvercové sítě popište číslicemi. Tak, tak se popisují řádky. Řádek 1, 2, 3, čtyři, velkými tiskacími písmeny, tak se popisují sloupce. Sloupec A, B, C, Č, ne, če, Č, ne, nic, co má háček, tam nepište. A potom taky ani H, to by vypadalo jako, že to jsou dva sloupce, sloupec C a sloupec H, takže znova A, B, C, D, E, Jedeme dál. Jeden ze čtverců vybarvěte. Tak si vezmu nějakou pastelku a jeden ze čtverců, no spíš z těch políček, čtverci to nejsou. Vybarvím tak třeba tohleto. Tak vybarvím to, vy to dokážete možná lépe, tak já se snažím to vybarvit co nejlépe a už přemýšlím, ve kterém sloupci. A v kterém řádku toto zelené políčko leží? Takže sloupec D, řádek 3, čili e, pod napíšete například A1, takže v našem případě souřadnice D3. Zelené políčko má souřadnice D3, najdeme ho ve sloupci D a v řádku 3. No, vy můžete vybírat. Jiná políčka vymalovávat. Zajímavá věc, třeba se to k něčemu bude hodit. Určitě k tomu, aby jsme se lépe orientovali ve čtvercové síti.